nic sker hodně. To ven žádnej. Ale jo, ona svílá už to je studený oheň. My stále točíme. Jo, já se snažím, kurňa. Lásko, se snažím se. Studený camping. Ale tohle to je dobrý na tady, jakoby na, až budeš dělat závody, tomu se podaří rozpálit oheň. Ano. To tak jako vyhrál. A co na to majitel e-shopu? Co říká? Pokračujem. Ale už to vypadá. Ale to dělo celý nevito. Vykázal jsem 4.